Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude uh, další komentovaný replay, bude to komentovaný replay s tankem, který, který se tady na kanále ještě neobjevil a to se strojem M4 uh, FL10, říkám tomu flusátko, protože ten tank je prostě flusátko, jedná se o vlastně tier 7 metko, který není zařazený v žádný provenienci, je to podle té hry jakoby ten vymyšlený VG národ v úzovkách, což nechápu proč, ale je to prostě tak. Principiálně je to v podstatě třeba nějaký Easy Eight Sherman, to znamená šestkový Sherman uh, v kombinaci doslova skřížený s, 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 s se střevem 74 9, což je ta šest, to šestkový švédský metko. Uh, Teďka ten tank, kde koupit, je na něj oferka v shopu za 229 korun. Já jsem ten tank ještě neměl, takže jsem to koupil, protože jsem ho hrál u utáty a je to docela zajímavý tank. Čím se, čím se vyznačuje, tak je jeho dělem. Je to vlastně jediná sedmička, která má auto reloader, to znamená způsob nabíjení, podobně jako má švédský High-Tier heaviny nebo linie na Progetto. To znamená, že máte zásobník, ale každá rána se vám nabíjí hnedka po. Uh, jako, ty rány se nabíjí jedna za druhou. DPMko tohle tankuje přes 2100, Nezdá se to úplně moc, ale ten zásobník je fakt velmi, velmi a opakuju, velmi dobrý. Nabíte strašně ty náboje, nabíte velmi rychle, uh, máte interklip mezi nábojemi jenom, vlastně vteřinu a půl, a je to celkově fakt jako v pohodě vozítko. Drandí to. Nemá to teda Arbor, nemá to Gun Depressy, ale tak přece jen je to je to uh, jenom nějaký sedmičkový metko, není nic úplně extra. Já teda ještě předtím, než se vrhneme do bitvy, tak pro ty, kteří na tohleto video koukáte v den vydání, to znamená 17. listopadu, tak vám chci jenom připomenout, že dneska, to znamená 17. listopadu od 19.00 začíná čtvrtý hrací den Global Blitzu. Dneska se bude hrát playoff, bude se hrát best of 7, to znamená na čtyři vítězní, Uh, mohlo by to být velmi zajímavý uh, stream poběží zhruba od tady na YouTube uh, poběží můj stream zhruba od 18.40 až 50. Takže rozhodně, jestli chcete vidět nějaký už trošičku lepší uh, turnajový bitvy, kdy už se ty horší týmy vyřadili a vyselektovali, tak uh, rozhodně budu moc rád, když přijdete uh, 19.00, tady u mě na YouTube bude stream. Tak jo, jdeme uh, už, vrhneme se do té bitvy. Je to teda Himmelsdorf, je to v osmičkovém matchmakingu, což není úplně jako nějak, nějak růžový. Tenhle tank ještě, řeknu jednu věc, uh, nemá moc pene. Uh, nemá moc pene a je z a VK stovky a takovýhle srandy se probíjí fakt špatně. Máte goldy, které jsou docela relativně asi v pohodě. Ty goldy mají bez kalibra, jak něco málo přes 200 mm pene, takže... No, Dá se s tím hrát, dá se s tím hrát. Já jsem se rozděl tady doleva mezi vagóny, uh, nevím tak nějak upřímně moc proč, uh, já poslední dobou vůbec nehraju low-tiery a low-tier gameplay, já jako low-tiery hraju, tak jako, že se spíš jako odreaguju, moc na ti nepřemýšlím. Že jsem tady nalítl a hnedka tady mám nějaký easy rány. Takže jsem dal vlastně celý zásobník, celý zásobník ne, jednu jsem bouncen, dal jsem dvě rány za jednu. A vidíte jak Hrozně rychle se nabíjí ty náboje v tom zásobníku. Interklip je, jak už jsem říkal, 1,3 vteřiny, takže vám zabere fakt strašně kratinko, zabere vám v podstatě vytřílet celý zásobník, což je v průměru, je jakož tenhle, tak má Ulfu 160, 480 damage za 2,6 vteřiny, což je jako velmi, velmi v pořádku. No, tady jsem si nabíjel uh, celý zásobník, bohužel jsem tady, se mi je nepovedla jedna rána do toho bulldoga, a dostávám tady nepříjemný, nepříjemný rány. Uh, v tuto tu chvíli už prohráváme 0,2 a já mám vlastně už jenom 350 HP a tady se byla přiveká stovka. Takže mě nezbývá nic jiného, než tady zabít uh, tu P43. Podařilo se mi ho zdramovat, což jsem neměl vůbec v plánu, ale zdramoval jsem ho ještě, jsem si ubral asi 50 HP, ale ne, že by to na té hře asi něco změnilo. No a teďka musím ujet. Vidím, že tady, že tady je Emil, ta VK stovka za mnou někde zabila to, toho SuperPero, No a já teďka musím ujet, protože to není jako vůbec, ale vůbec dobrý. Budu doufat, že tady najdu toho buldoga, ale objevil se tady FCM, který jsem zapálil. Dal jsem mu tady dvě rány, takže hnedka na dvě rány se zápalem 550 damage. Víte, že už mám dobitou druhou ránu. A nestihl jsem si uh, dobít tu třetí, Neco, tady jsem teďka použil jenom dvě rány z toho zásobníka, ale už mám jeden kill. Zatím teda jediný kill týhletý bitvy, 2200 damage. A ta bitva ještě bude, ještě bude zajímavá. A možná by bylo zajímavý, jenom tak point, na, point out note, že tohle to byla šestá bitva s tím letím tankem. Takže podobně jako se Šárkem se mi povedla pěkná bitva na video, relativně docela dost brzo, což je takový jako minimálně úsměvný. No a já teďka musím ta přerotovat, protože ty kole už nemůžu hrát, tam je prostě to FCM-ko, já jsem na rádu od toho vk -čka, to vk -čko tam je samozřejmě, takže to není jako vůbec ještě jak, samozřejmě výhra. Ten Emil vypadá, že, ten Emil vypadá, že umře a my máme vlastně už jenom uh, našeho šárka a anihilátora. A oni mají ještě, když se to teď zastavíme a podíváme se, tak oni mají ještě hodně HPček. Bulldog teda na ránu, ale ve Veka má... Skoro litr, FCM má 900, super na ránu. No, prohráváme na dělo. Takže to je, je to 3v4. No a teďka jsem tady objevil to FCM. To jsem mu tady dal uh, nějaký rány do boku, pěkný roli. Uh, za 517. On mi dal ránu. Ten bulldog mě naštěstí, štěstí bouncenul, tady jsem měl štěstí. A teď se jenom dobijím ten zásobník. Opět je můžete vidět, jak se ta třetí rána se dobí prostě 2,8 vteřiny, což je fakt super. Bulldog tady špatně píknul přede mě, takže já ho dorážím, druhý kill, už mám 3000 damage a uh, mám, teda <laughs> tři, mám, teda, tři poslední APčka, tak jsem si přebyl radši na cerka, protože stejně jako, jestli se jako VK stovku, tak prostě na, do něj budu střílet goldy, to je myslím víc než jasný. Takže přijíždím k němu, on na mě nekouká, takže mu tady dávám Nějaký rány, dávám mu tady plný zásobník, no a teďka musím ujet, já jsem viděl, že vystřelil a že nabídl dlouho a v, v, hrnul se na mě, naštěstí uh, náš anihilátor ho nastřelil a mě se díky tomu interklipu povedlo tady do něj dát ty dvě rány, on nestěl zareagovat. Tady tuhle bitu teda vyhrávám se třema kilama, 3578 damage, uh, myslím si, že pěkná, pěkná ukázka toho tanku, uh, vlastně celý tenhle ten tank je jenom o tom děle naučit se používat efektivně to dělo a myslím si, že tady, ta, že tady to bylo ukázané docela pěkně v této bitvě. Takže podíváme se na výsledkovou tabulku. Uh, bylo to, bylo to M byl to teda MK, byl to, High Caliber, byl to Spartan, protože jsem bouncnul ráno od toho Bulldoga, když kdy jsem byl na one shot. 1264 Base Expo, stačilo to na MK. já si myslím, že je docela taková pěkná hra. K tomuhle tanku, pokud ten tak nemáte a chcete ho, tak za těch 200, 229 korun nebo kolik to je, tak je to takový docela v pohodě sranda tank, mě osobně docela baví, takže záleží asi docela na vás, jestli, jestli vám to za to stojí, ale dá se s ním zahrát docela pěkně. už to je premiá, které jsou vidět výdělky za 3,5 tisíce, rubího, tisíc rubýho, fair enough. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video uh, líbilo. Pokud ano, rozhodně ho ohodnotě lajkem. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte vy o flusátku nebo o M4 v FL10. Uh, budu moc rád, když přijdete teda večer na uh, čtvrtý hrací den Global Blitzu. Uh, moc krát děkuji za vaši podporu. Rozhodně si moc vážím uh, veškeré vaší podpory, subů, všeho. Uh, na, subu na YouTube jsme teďka akorát uh, překonali hranici 300 subů za ani ne 30 dní, což je fakt jako luxus, moc krát vám za to děkuju. Rovněž taky děkuji všem členům za podporu, díky že mi dovolujete dělat tvorbu častěji a v lepší kvalitě. Pokud byste chtěli taky podpořit tenhle kanál, tak rozhodně navštivte popis tohoto videa, hnedka v prvním odkazu se dozvíte víc o členství, dále tam najdete odkazy na můj Discord, případně Instagram, kde různě updateuju takže pokud vás to zajímá, rozhodně mě tam můžete sledovat. Tak jo, mějte se pěkně, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu, vidíme se večer na Global Blitzu a zatím ahoj.